Tak a teď mě napadla jedna věc. A sice, ten jsem si dělala, to je můj obrázek. A to je z domu. Vlastně ozdobná část střechy nebo čela domu. Nevím, jak to říct. A já už jsem tam našla jenom takové zbytky. Tak jsem si z toho udělala obrázek a teď mě napadlo, že bych to mohla takhle zkompletovat. A to je parádní. No, všechno má svůj čas. Jo, asi to takhle dám. Super, to se mi líbí. Prostě můj syn mi řekl, že ta mřížka je hnusná. Já si nemyslím, i když mohlo by se zdát, že protože jsem ji dělala sama, že si to chráním, ale takhle. Tady přijde ještě jedno vlastně. Takhle. Takhle. Ne, ale tam to bude ještě asi, když to bude navrch. No, v každém případě to je paráda. Paráda, paráda. O, to se mi to líbí, ale už jsem to strašně moc toho nařezala a bože, než jsem to sundala, to byla práce. Super. Prostě ráda tvořím, no. Tak to je. A druhá varianta je taková, že to je vlastně na vrchu položený a to je asi hezčí. Ne, líbí se mi to. Tady ještě to seříznu, aby to nebylo vidět, pak to přivrtám. Tady taky, tuto část, tady to seříznu a tady. Protože tam vlastně chybí části, no, to bych musela nastavovat, ale tak to udělám. Jo? Vršky. Vršek. A ještě jsem si na vršek říkala, že bych mohla dát takhle ty zbytky různě, jak zůstaly. Dírkama, různýma. To ještě uvidíme. Takhle. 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 Takové mečky pro včelky. No, uvidíme. Je to prostě něco jiného, ale v tom případě to neuříznu ještě tady, protože by mi chybilo a tady to budu nastavovat takhle asi. To dáme jinak. Takhle to. Všechno ještě tady by mi zbylo. Jo? Jo? Ta fantazie.